Dobrý den, já se jmenuji Miroslav Kalousek a bylo mi ctí připojit se k celonárodnímu čtení Bible. Vybral jsem si text ze začátku Evangelia svatého Marka, kde pán Ježíš uzdravuje nemocné. Jsme teď v situaci, kdy všichni prosíme pána Boha o zdraví svých blízkých, o to, aby když onemocněli, abychom se uzdravili, a poprosit přitom o boží milosrdenství je na místě. A já tím čtením prosím o uzdravení pro všechny, kdo jsou teď nemocní. Když odešli ze synagogy, hned šli s Jakubem a Janem domů k Šimonovi a Ondřejovi. Šimonova tchyně tam ležela v horečce a tak mu o ní hned řekli. Přistoupil, vzal jí za ruku a zvedl jí. Horečka jí opustila a ona je začala obsluhovat. Večer po západu slunce k němu přinesli všechny nemocné a posedlé. Celé město se seběhlo ke dveřím a on uzdravil množství lidí trápených různými neduhy a vyhnal množství démonů. Démonům nedovoloval mluvit, protože ho znali. Ráno vstal dlouho před rozedněním a šel ven. Odešel na opuštěné místo a tam se modlil. Šimon a ostatní se ale pustili za ním. Když ho našli, řekli mu, všichni tě hledají. On jim odpověděl, pojďme dál do okolních městeček, abych kázal i tam. Vždyť proto jsem přišel. Kázal tedy v jejich synagogách po celé Galileji a vymítal démony. Přišel k němu jeden malomocný a na kolenou ho prosil, kdybys jen chtěl, můžeš mě očistit. Naplněn soucitem, Ježíš vztáhl ruku a dotkl se ho se slovy. Já to chci, buď čistý. Malomocenství ho hned opustilo a byl čistý. Ježíš ho pak ihned poslal pryč s přísným varováním. Dej pozor, abys nikomu nic neříkal. Jdi se ale ukázat knězi a obětuj za své očištění dar, který přikázal Mojžíš na svědectví pro ně. On ale šel a začal hodně mluvit a rozhlašovat tu věc tak, že Ježíš už nemohl veřejně vejít do města, ale zůstával venku na opuštěných místech. A lidé se k němu scházeli odevšad. Po několika dnech opět přišel do Kafarnaum. Když se proslechlo, že je doma, shromáždilo se takové množství lidí, že už se nevešli ani ke dveřím. Zatímco k ním promlouval slovo, přišli k němu čtyři muži a nesli ochrnutého. Kvůli davu ho ale k němu nemohli přinést, a tak odkryli střechu nad místem, kde byl, probořili ji a nosítka s tím ochrnutým spustili dolů. Když Ježíš uviděl jejich víru, řekl ochrnutému, synu, tvé hříchy jsou odpuštěny. Byli tu ale někteří ze znalců písma, seděli tam a v srdcích si říkali, jak to mluví? To je rouhání. Kdo může odpouštět hříchy než samotný Bůh? Ježíš v duchu ihned poznal, co si pro sebe říkají a zeptal se jich, jak to přemýšlíte? Co je snadnější? Říci ochrnutému, tvé hříchy jsou odpuštěny? Nebo vstaň, vezmi své lehátko a choď? Ale abyste věděli, že syn člověka má na zemi moc odpouštět hříchy, tehdy pověděl ochrnutému, říkám ti, vstaň, vezmi své lehátko a jdi domů. On hned vstal, především vzal své lehátko a odešel. Všichni byli ohromeni a oslavovali Boha. Něco takového jsme nikdy neviděli.